Přeji všem krásný adventní čas. Možná jste si všimli, že ten letošní rok uběhl extrémně rychle, jako voda. Vždyť ještě nedávno jsme užívali parného léta a najednou se blíží konec roku. Ale ještě než ten letošní rok se sejde s rokem novým, zbývá nám nějaký čas. A já jej z tohoto místa ze Studia Liana využívám k poděkování a přání. Děkuji vám, všem mým klientům, za vaši přízeň a důvěru, se kterou se svěřujete do mojí péče. Upřímně si toho vážím a ze srdce vám za to děkuji. Děkuji také mojí rodině, mým nejbližším, za jejich pochopení, toleranci, se kterými mě podporují na mojí cestě. Stejně tak, jako se nechávám vést mojí intuicí při mojí práci, tak v tomto momentě vnímám intuitivní větu v podobě přání do nového roku 2016. Ta věta zní: tam, kde je vůle a víra, tam je i cesta a naděje. V duchu této krásné věty přeji vám i všem lidem, aby se tato slova pro vás stala vždycky oporou a podporou, ať už budete v jakékoliv situaci. Přeji vám vánoční svátky naplněné krásnými zážitky a prožitky se svými nejbližšími. A v novém roce všechno dobré. Libor Pavlík ze Studia Liana.